Ráno, všem volnokoucí skoro, já mě budu, že se nemůžu nic prodírat dávěma. Vítám vás všechny, mladé, starší, důchodce, brňáky. Na čtvrtém závodě Olomouckého poháru, tam je toho se omlouval, byl jsem nemocný, kam se nepovíme. Thank you.
Thank you.
Jedna, dvije, ale, 4,
Thank you.
Thank you.
Bapak-Bapak,
Thank you.
Puri, Mother, Maruna, Purita, Dora. Thank you.
Thank you.
Ada yang
Thank you.
Amar kasih Allah, dokter sesiapa pada saat ini.
Terima kasih.
Thank you.
Thank you.